Denis asi se svým přítelem potřebuje ujasnit pravidla chodu jejich domácnosti. Už si tak nějak nevím úplně s tou situací rady. Marek miluje vás, na druhé straně má rád svoji rodinu, má rád svoji sestru. Myslím si, že to má mít nějaké limity. Co zásadního spolu musí mladý pár vyřešit? Marková sestra má 3 děti, 1 starší a pak má 2 dvojčata. A vy prostě ty děti máte na návštěvě tak často, že už to není ani návštěva, že už tam vlastně jakože skoro bydlí. Štěpánka, ona jako je tam nechá a odejde. Teda není mi úplně jasné, tam chodí ani. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. A vy je vlastně živíte? Oni to prostě berou jako normální. Máme rád děcka, tak svoje nemáme. Já je mám ale taky ráda, ale přeci to musí mít nějaký limit tohle, to ne. Víte, čemu nerozumím? Proč vlastně vaše sestra má větší slovo než vaše partnerka. Hezký večer vám přeji, hezký večer i vám, Deniso, i vám hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Mladá, úspěšná, talentovaná, šťastná, spokojená. Byste bývala byla, kdyby všechno fungovalo tak, jak jste si naplánovali se svým partnerem? Já začnu trošku netradičně. Ale když si člověk hezky poskládá život, hezky si ho naplánuje, zařídí, můžete mi říct, proč jste se nevzali? Slovo svatba, to je vám cizí? Nebo jak to máte? Ještě to není na programu, když to řeknu, tak... A bude to někdy na programu? Určitě. Fakt? Jako je určitě. To, není to a priori, jako že se nechcete vzít a chcete žít jenom, jak se říká, na psí knížku. Jsou určitě jiné priority teď, které mám já. Teda. Já vím. Předně. Přišla jste řešit docela zásadní věc. Já vůbec si nedokážu odhadnout, jak to dneska může dopadnout, protože ty věci, které dneska budete řešit, se dotýkají vlastně rodiny, ne té vaší, ale vašeho partnera. A to je asi o hodně těžší, než kdybyste řešila svoji vlastní rodinu. Tam byste si asi uměla udělat pořádek. Určitě. A přece jenom je tam nějaký takový respekt k mému partnerovi a ty věci se neřeší tak jednoduše, jako kdybych já to měla probírat se svojí sestrou. Jasně, nebo bráchou, nebo tak. Vy máte ale sestru. Máte sestru. Já mám ségru. Ty vaše vztahy se sestrou jsou v pohodě? My jsme úplně v pohodě se sestrou. Máme se rádi, vídáme se. A každá jsme v jiném městě, takže to není úplně tak jednoduché. Na jednu stranu. Možná, teď to chci říct, možná by bylo dobře, kdyby to bylo takhle. Tak. Váš přítel Marek. Vy jste se do něj zamilovala, on se zamiloval do vás, slovo dalo slovo. Vy jste si tak nějak plánovali život. Jestli se nepletu, vy jste ještě studovala, když už jste spolu začali tak nějak jakože chodit a žít a plánovat. A rozhodli jste se, že ten život tak nějak vezmete do svých rukou a že budete stavět, abyste si připravili pro sebe takové to hnízdečko, nebo hnízdo, spíš bych řekl, pro svoji budoucí rodinu. Ono, bylo to tak, že vlastně já jsem z rodiny, my máme hospodářství. Aha. Víceméně rodiče mě tlačili k tomu, abych se dala tím směrem. To znamená, aby šla na nějakou zemědělku, něco v tom smyslu. Ale já jsem opravdu jakoby tíhla, teď se dostávám k tomu, že teda jsem vystudovala architekturu. Takže spíš já jsem chtěla jít tímto směrem, takže i to jsem si tak nějak vybojovala. Že jsem šla na tu školu, na kterou jsem chtěla. A vlastně to bylo z mé iniciativy, že jsme potom začali přesně tak. No, máte Marek postaveno. Marek je v tom trošku nevině. Jasně, takže vy jste ho do toho uvrtala. Tak. Podařilo se, máte krásný dům, máte velký dům, teda musím říct. To není žádný dům, to je fakt jako hrad. Přijďte někdy. Mně stačily ty fotky, nejste tam jako v bludišti trošku jako? Tak určitě to chvilku trvá, než se zorientujete, ale... Jasně, ale ono taky je to jiný, když tam bydlí 2 lidé, když potom budete mít děti, bude to prostě něco trošku jiného. Dostaneme se za chvíli k tomu, ale jestli se nepletu, tak vlastně ty návrhy na ten dům jste si dělala sama. Vlastně ono to vznikalo ještě na škole a jenom váš pan profesor vám tak nějak poupravil některé věci, aby to teda stálo. Tak. Je to lepší to říct takto, ale samozřejmě mi hodně pomohl. Víceméně
vydávám to za svoji práci, ale asi bych to měla přenechat spíš jemu. I když určitě, když se na tom člověk podílí, tak je to hned o něčem jiném. A opravdu to byl jakoby můj sen od té doby, co jsem nastoupila na tu školu, že prostě jednoho dne něco takového bude. A ono se to povedlo. A ono se to povedlo, takže to je takový hrozně hezký a člověk se tam o to víc cítí doma. Tak a my se dostaneme k tomu, proč tady jste, protože kdybychom se bavili jenom o domě a o tom, že se povedly sny, plány, že vy jste vlastně tak trošku tvrdohlavá a tvrdá svým způsobem. Tak, to je fakt. To je asi potřeba teď. Vůbec mi neoponujte, protože to je prostě fakt. Marek je člověk, kterýho vy jste mi vykreslila vlastně v růžových barvách, jakože je hrozně fajn chlap, že je zodpovědný, že pracuje, vydělá peníze, takže vlastně oni se potkali dva lidé, kteří vlastně spolu souzní, opravdu ve všem. Takhle to mám vnímat. Určitě ano. Je to chlap, když vám vstupuju do řeči, je to chlap, o kterého se můžete opřít a kterýmu věříte a když jednou půjdete na mateřskou, tak prostě máte jistotu, že se o vás postará. Určitě, ale nechci spolehat na ostatní lidi. To taky vlastně trošku nám brzdí ten rozlet v tom, že já prostě chci si trošku tu kariéru vybudovat, než se pustím do něčeho takového. Nikdy nevíte, co se může stát. A tak to nevíte, nikdy to nebudete vědět ani všechno. Jasné, ale nechci úplně spolehat na ostatní lidi a paradoxně můžu se na ně 100% spolehnout. To je super, to je dobře. Tak. A Marek má sestru. Ano. Marek má sestru a my jsme tady vlastně kvůli sestře. Ono to zní teďka hrozně divně, protože teď si lidé řekli tak. Šťastný pár. Jednou budou mít svatbu, už jim stojí dům, budou plánovat děti, vydělají hodně peněz, mají dobrou kariéru a teď Musil řekl, že Marek má sestru. Což není nic špatného, vy máte taky sestru. A tam je ten kámen úrazu, protože vaše sestra bydlí jinde, v jiném městě, kdežto Marková sestra bydlí úplně ve stejném městě. Ano. Na stejné vesnici, když to tak vesnici. Ano, by to bylo hezké, ale tak. Není všechno tak růžové, no. Pojďme říct, proč jste tady. Co je to trápení? No, já toto vlastně vůbec nemám ráda. Jsem spíš introvertní člověk a jako nechtělo se, myslím, upřímně úplně tak jít. Ale už si tak nějak nevím úplně s tou situací rady. Takže jsme taková poslední záchrana? Tak. Taková lékárnička? Dalo by se říct. Člověk asi musí zkusit vše. Asi jo. Když to řeknu ještě jinak, samozřejmě s Markem se o tom bavíte a toto je věc, která je jediná problémem a vlastně neumíte ji společně vyřešit, protože Marek miluje vás, váží si vás, na druhé straně má rád svoji rodinu, má rád svoji sestru. Já to chápu, já mám taky ráda. Teď to vypadá jako, že mám nějaký problém s nimi, ale to určitě ne. Rodina je všechno, já mám taky ráda svoji sestru, jo, ale myslím si, že to má mít nějaké limity. Určitě. No a teď ty limity. Tak Marková sestra má 3 děti, jedno starší a pak má 2 holčičku a chlapečka. A teď je toto A. A vy prostě ty děti máte na návštěvě tak často, že už to není ani návštěva, že už tam vlastně jakože skoro bydlí. Přijde, že jsem tak nějak jako ty 3 děti přišly ke mně, spíš, že jsou moje, než teda Štěpánky občas. Než vaše švagrové budoucí. Ano. Jak se to tak stane? Jakože přijdou děti na návštěvu a potom už tam chodí často a dokonce to řeknu přehnaně. Což mě úplně překvapilo. Já bych pochopil, že třeba Štěpánka má práci, nebo že prostě dětem je na domě s bazénem lépe na zahradě, než v činžáku v bytě. Nevím. Já to chápu taky, ale to se spíš zeptejte jí, proč, jak se to tak stalo. Já opravdu jakoby... Co na to říká Marek? Co na to říká váš partner?
to je složitější, protože oni samozřejmě mají spolu dobrý vztah a on jako preferuje to, že ty děti, protože oni bydlí v paneláku, takže ty děti jsou prostě u nás, argumentuje tím, že to tam je velké, ale opravdu nemám nic proti těm návštěvám. Mám ráda děti, mám ráda ty tři rošťáky, ono jako s nima to není lehké, ale no, když mám tam potom běhají podobně, tak nemáte vůbec žádné soukromí tam, no. A víte, čím jste mě vyděsila? Tím, že já bych pochopil ty tři dny v týdnu, ale když potom přijde pátek, sobota, neděle, tak vy tam máte celou rodinu, to znamená včetně Štěpánky a jejího přítele. Čekám, jestli ještě někdo dojde. Já doufám, že už jako ne, to je. Já se teďka budu ptát asi hloupě, ale nechtěla jste je někdy vyhodit? Já už jsem taková zoufala. Ono jako opravdu nevíte, co máte dělat. Přeci jenom není to, jsou to vaše děti, není to vaše sestra, takže to musíte trošku brát přes toho Marka, ale jako on se k tomu moc nemá, což zase já na druhou stranu chápu. Jako vyhodit jsem je chtěla už kolikrát, ale nikdy jsem to teda neudělala, no. Víte, ale to není jenom to, že tam jsou, ale vy prostě, já znovu zdůrazním, že vyděláváte docela slušný peníze, jak vy, tak Marek, a vy je vlastně živíte. Protože vy nakupujete do lednice a do mrazáku a vy vaříte a to přece není normální. To není, no. To je jako je bezvadný, že vám Štěpánka přinese kafe. To je super, to já bych nosil kafe každý den třeba 5 kilovku. Jako. Bomboniéru i přinesla. Bomboniéru. Hmm. Tak to by se mi třeba nezavděčila, já nejím bomboniéry třeba. Jako. Já jsem na to taky neměla úplně chuť. Jste naštvaná nebo smutná? Já jsem spíš zoufala. Rozčarovaná. Já už jsem kolikrát si s nima prostě chtěla sednout s oběma. A nejde, myslím si, že v tomhle tom je důležité, aby tam ten Marek byl. Jasně. A jako my jsme se snažili, oni to prostě berou jako normální. Oni berou to, že jsme rodina a ten barák prostě tam je. A že by měl brácha prostě jako to brát jako samozřejmost, že prostě jsou tam ano. Její děti, protože prostě těm dětem v tom domě je líp. No já nevím, co by dělali tady kdokoliv a tak dál. Miluju děti, bezvadný. Jsou situace, kdy si dokážu představit, že někomu musíte poskytnout azyl, protože to jinak nejde. Ale jinak si prostě myslím, když rodina tak svoje a druhá rodina to svoje. A navíc vy jste se nedohodli na tom, že budete stavět spolu jeden velký dům, abyste tam mohli žít pohromadě. Trochu to tak vypadá, ale nedomluvili, no. Je to těžké, jako tady v tomhle tom, já sice jsem takový jako průbojný člověk, ale opravdu, co se týče těchto vztahů. Já vidím, že jste na dně, teď momentálně jako úplně. Víte, čemu nerozumím, já to nechci zatím říct jako úplně naplno, ale prostě stejně musím. Třeba Marek si neuvědomuje, že jste si vybudovali svůj dům, že prostě je tam váš rukopis, že to mělo být pro vás, že když si prostě tamhle někde dáte vázu s kytkou, tak jste ráda, že tam je ta váza a nechcete přemýšlet o tom, že, a teď to nemyslím zle, ale že cizí děti ji rozbíjí, protože ano, jednou ji můžou rozbít vaše děti, ale to jsou vaše děti. Ale takový to, co se tam děje, že prostě se okopávají rohy a tahají si tam svoje věci, aby měli kde spát. A tak, to je takový divný, jako. Mrzí vás to, no. Něco člověk buduje. Mm-hmm. Víceméně jsme to stavili i tak nějak své pomocí, takže prostě opravdu, jakoby. A ty vlastní děti si usměrníte. Ale s těma filozofkách cizíma to není tak jednoduché, no. Jasně, no nemůžete jim diktovat, nejste jich máma, nejste. Až Štěpánka, ona jako je tam nechá a odejde. Teda není mi úplně jasné, kam chodí ani. Mm-hmm. Tak nemůžu se jí na to úplně ptát, ale no já se jí můžu ptát. No, tak si jí zeptejte. Myslím si, že odpověď bude jasná, že chodí za kamarádkama.
Tak aby si odpočinula. Večer v práci nebude, no. Ne. A nic si... Jaj, to je zase příběh. Tak máme tady vašeho partnera, je tady Marek, já jsem zvědavý, jak on se k tomu celému postaví, protože pro něho to není cizí téma, vy se o tom bavíte doma normálně. Marku. Já vás zdravím. Jste takový dva praktici, svým způsobem trošku uměleckého ražení. Na jedné straně se tvoří, na druhé straně se tvoří, je to všechno fajn. Když si dva lidé řeknou, že spolu budou, protože si rozumí, tak prostě bezva. Ale víte, čemu nerozumím? Proč vlastně vaše sestra má větší slovo než vaše partnerka? Pořád je to moje sestra, je to moje rodina, tak... A? To beru takhle, no. To teda... Není to trošku divný? Tak divný to je. Já bych mít větší slovo teda partnerka moje, no, ale... A proč to tak není teda? Tak to jste taková bačkora? No. Já jsem se naučil některým mužům říkat prostě takový ty věci přímo do očí, protože prostě mně připadne nespravedlivé to, že... se na tom domě docela nadřela, vy teda taky samozřejmě, protože vím, že jste ho taky rukama prostě stavěla, ještě ho doděláváte, je tam spousta práce, ale prostě najednou se v tom domě roztahuje, byť je to vaše sestra, tak je to vaše sestra se třemi dětmi a s partnerem. Tak partner tam není pořád. Ne, já vím, pátek, sobota, neděle, no. To je pouze super. Víkendy. Pouze vy jenom víkendy. No, kdybych byl vaše sestra, a jezdil k vám na víkendy, tak se mám hrozně fajn, teda jako musím říct. Ale kdybych byl vaše partnerka a jezdila vaše sestra ke mně na víkendy nebo k nám na víkendy, tak mě to hodně rychle přestane bavit. Přemýšlím, jestli bych radši nebyla tvoje sestra teda. To jste řekla hezky, to je dobrý. Má bod. Má bod. Špatně jste si to zařídila, měla jste se narodit jako sestra. Asi jo. Štěpánka vyhrála v loterii, že? A tak máme to velký. Zahrada, herna. Bazén. Ano. Bazén, herna. Super. To není herna pro děti, to není hřiště. Tak hřiště. Ale kde mám být malý garzonce nebo malým bytě v paneláku? Ale že to tam všechno ničí. A Štěpánka odejde a nikdo jim nic neřekne. Tak, budeme mít své děti, tak pak jim můžeme něco říct, teď nemáme. Aha, a teď jako, tak mám dělat jako, že tam, nebo mám taky odejít, jako když tam jsou, nebo? Tak to ne, no ale... Ne, děkuju teda. Marku, ať to vezmu zleva, zprava, z vrchu, ze spodu. To je tak divný jako nic na světě. To je jako... víte, jak mě připadá jako dlužník, který splácí dluh bez nároku na to říci cokoliv, protože by se to obrátilo proti vám? Ty něco dlužíš? No, jsem přesvědčen o tím, že ne, to víš, vidíš moje věci, papíry, všechno. To je fajn. A vydělá dost peněz na to, aby i kdyby dlužil, tak to zaplatil, ale... Proč se tak chováš teda? No tak máme rád děcka, tak svoje nemáme. Já je mám ale taky ráda, ale přece to musí mít nějaký limit tohle, to ne. Já už jsem si o tom chtěla dvakrát promluvit a ty nejsi schopný říct ale nic. Tak třeba tě nechci nějak... Nevím, urazit nebo zhodit? Nevím. Koho? Tebe. Mě? Jako, bysme si to vyříkávali, tak ještě bys si shodil mě, jo? Nebo neměl bys si spíš stát za mnou, jako? Jaká je vaše sestra? Tak spolehlivá. Já myslím, že sestra je hlavně divoká docela, no. Je to... Divoká je sestra. Tak si tam jedno dítě, druhý, třetí. Přítel. Proč oni se nevzali spolu? Oni to mají tak, jak vy, jako že zatím svatba není důležitá, že to je až někde jako prostě v závěsu, nebo oni jsou takový, jako že prostě ji vůbec neuznávají. Ptám se vás jako bratra, no, protože... jsem to ze sestrou neřešil, takže nevím, jak to... Já myslím, že jste to podědil po sestře, že vlastně taky se zatím neženíte. Tak ono by to asi možná ani dobře nešlo, jako se vzít a mít ty děti tam. No. Kdyby nás tam bylo 20, že? Hele, mě by jenom zajímalo,
Má to, Marku, má to nějaký důvod, proč ty děti tam jsou, kromě toho, co jste říkal, jako že jim je tam líp, že prostě mají zahradu, bazén, tu hernu, jak jste říkal, jestli se nepletu ta herna. Denisko, to je ta společenská místnost, kde jste chtěli to kino a kde jste chtěli s přáteli vlastně, jo. Partner to nazývá jakoby hřištěm asi, ale pro upřesnění je to společenská místnost, tam bychom v pátek večer nemuseli nikam chodit. A mohli si pozvat přátelé. Přesně tak. A nemuseli sedět v obýváku. Přesně, dospělé přátelé. Tak tam jsou taky dospělí přátelé, o víkendu sestra i přítel. O víkendu ano, no, ale já mluvím o tom týdnu teďka, jako kdy tam máte ty děti pořád. Víte, já teďka začnu s malou matematikou, můžu? Dobrá. Můžu vás vyděsit? Tak dobře. Já když jsem se vás ptal v zákulisí a řekl jsem, že tam máte sestřiny děti pořád, tak jste říkal, že ne, že to je třikrát do týdne. A když vezmu, že ten víkend začíná v pátek a končí v neděli, to jsou tři dny, ale vy tam ty děti máte taky ještě třeba v pondělí, ale pak je tam máte určitě vždycky ve středu a ve čtvrtek. Takže jediný den, kdy tam nejsou, tak to je úterý a nevím, co se stalo, že zrovna v úterý tam nejsou. Asi bys jim to měl ještě navrhnout, že úterky zapomněli. To je pravda, no, ale já si myslím, že v úterý zase má nějaké svoje řízení. Myslím, že nastoupil do školy sestra, takže... Tak to je škoda. No, jinými slovy, ta matematika. Máte tam děti své sestry 6 dní v týdnu. Není to divný? No, když to takhle říkáte, když to takhle vidím, tak trošku jo. Tak jak kdybyste vychovával sestřiny děti? No, tak... Posloucháš se vůbec, dyť? Slyšíš to, co říkáš? Ty říkáš, že je to vlastně úplně normální? Tak úplně normální, tak... No zatím je to tak přišlo úplně normální, no. No tak já budu s tou matematikou pokračovat. Je to 24 dní v měsíci, když má měsíc 30 dnů. No. Takže jenom 6 dní máte pro sebe z toho měsíce. A nemluvím o tom, že... A to by mě zajímalo, jestli si to uvědomujete. My už jsme si to teďka řekli, ale... Víte, že živíte sestru jejího přítele a jejich tři děti? Tam živím, no tak jsem tam, si něco vezmu, nebo... Jsem tam? Vždyť no, tam vařím. No tak vaříš. Nevařím, nebo co? Jo, tak vaříš, to je pravda. Fajn. No tak jsou, děcka jí hodně prostě, no, jsou malí, tak... Já nevím. Říkám, že je živíte vy. No tak živím, tak se tím si to může dovolit. Tobě to přijde normální, jako, tak si tam normální taky mám vzít svoji sestru si to zatím, ne? A její děti a budem tam jako ve 20 žít takhle, nebo jak, jako, mám si tam taky vzít Andreu, jako, budem tam takhle ještě. No, tak to ne. Tak to ne. To by se mi nelíbilo teda, že? Co by se vám nelíbilo, kdyby si tam vzala svoji sestru? No to by nás tam bylo moc snad, ne? Dani, vy jste říkala, že váš partner je jako pohodář, že je fajn a tak dále. Vy jste mi vyjmenovala všechny superlativy a to teďka není vůbec na vás, Marku, jako špatně, jo? Já jenom, mě tam chybí jeden mezičlánek. Já tomu vůbec nerozumím. Že to je prostě takový ochranář své sestry. Víte, jak to na mě působí? Jako, že jste vybudovali dům, do kterého vy si chcete tak nějak stáhnout celou svoji rodinu, jako. No ale by bylo hezky, kdybychom tam byli všichni pohromadě. Nemusí jezdit někam daleko. Já nevím, jestli na vás působí ty světla, nebo jestli je vám horko, nebo jestli jste dostal z těch světel úpal, ale... chápete, že teďka všechno to, co zatím říkáte, říkáte tak, aby vám utekla vaše budoucí žena? Jinými slovy, nebo protože na tom domě se podílela jak finančně, tak se tam podílela pracovně, tak tím návrhem, takže i když vy vyděláte peníze, tak přece jenom ona od rodiny měla docela slušný vklad, že byste se mohli stěhovat vy i se sestrou a s jejími dětmi? To se hůř poslouchá, že? To se hůř poslouchá. To myslíš vážně, co říkáš teď tady, nebo? No, tak na dítě ještě nebyl čas na naše. Chceš pořád práci, maluješ si tam nějaký sloupky a domy, nebo co? No, tak mám tam děti, aspoň nějaký mám po ruce děti. Já to malinko zase upravím. Možná se mýlím, možná mi to řekla vaše přítelkyně jinak. Vy teďka říkáte, že ona je pořád v práci. Ona je pořád v práci, ale doma. Ona pracuje doma.
No ale není čas, pořád je u počítače. Moment, a v té práci jste pořád vy, takže s těmi dětmi je doma ona. A není tam ani vaše sestra. A není tam ani sestry přítel. Tak já se teďka jenom ptám, a to malinko říkám, a chci to od vás nějak rozšifrovat, proč vaše přítelkyně má vychovávat 3 děti vaší sestry ve vašem domě s tím, že v pátek, sobotu a v neděli tam přijede kompletně celá rodina. Zkuste mi to vysvětlit nějak logicky, abych si nemyslel, že jste blázen. No tohle nemám zatím logické vysvětlení, protože když to slyším takhle ze třetí osoby, tak to zní trošku jinak, než když to neslyším vůbec a jenom to vidím, nebo slyším od Dendi. To mě to ale teda přijde, že si někde upad teď tady jako nebo... Tak na tomhle jsem se třeba nikdy nezamyslel. Neměl jsem na to snad ani čas. Takže tím, že máte slušnou přítelkyni, která prostě nebouchla do stolu a nezařvala a neřekla, dokud nevypadnou, tak prostě jako já jdu pryč, tak to je prostě to, že ona to má snášet, ona to má trpět a když vždycky vystrčí rušky a řekne, už toho bylo příliš, tak vy řeknete, no ale těm dětem je tady dobře. No. Já miluju děti. Kdybych měl 20 sourozenců, všechny je budu milovat. Budu je vítat na návštěvě, ale bude ideální, když přijedou na návštěvu. Víte, co je slovo návštěva? No, to je na chvilku, na pár hodin. No, to je taková, ale může to být klidně na víkend. Jednou třeba za čtvrt roku. Na víkend tam jsou v podstatě. Jednou za čtvrt roku, říkám. Jo, každý víkend, ano. Nevím, jestli jsem více rozčílený než vy, já vás obdivuju a... Já. No. Ale takhle to nepůjde dál, jo, takže... Víte, co nechápu? Teď to budeme řešit tady, teďka. Ano, budeme to řešit tady, proto jste tady s dovolením, to je ono. Ono to zní blbě, možná se tady dneska všichni pohádáte, rozejdete, nevím, jak to bude všechno vypadat. Každopádně je tady vaše sestra. A teď přemýšlím, jestli přijde další člověk z Marzu, anebo jestli bude z Jupitera. Štěpánko. Dobrý večer. Já se omlouvám, že jste nás urazil už na začátku, než jste přišla, jestli přijete z Marzu nebo z Jupitera, ale váš bratr buď někde opravdu upad, nebo mu něco padlo na hlavu, nezlobte se. A nebo teda to máte v životě poskládaný všechno trošičku jinak. Moje přímá otázka je jasná. Vám to připadá normální dát vaše 3 děti, dvojčata a to jedno starší, tak nějak jako prostě na výchovu vaší skoro budoucí švagrové? No, tak úplně normální mi to nepřipadá, není to standardní situace, to uznávám, ale... Ale? Když se mám rozhodnout, jestli dám ty svoje děti někam, někomu cizímu, anebo té svojí rodině, tak si myslím, že každý by reagoval stejně, radši by upřednostnil tu rodinu, která může v té dané chvíli pomoct, než dávat děti neustále dokola někomu cizímu. A prosím tě, ty potřebuješ pomoct. Jako? No s tím hlídáním určitě, že jo, protože mám 2 práce a teď momentálně to nestíhám, ta situace není ideální a Mára má rád děti, miluje, že jo, děti naše, takže proč? Vy zatím žádný nemáte, tak mi to nepřišlo nějak... A váš přítel? Zvláštní. Co je tatínek těch dětí, myslím Dana teďka, jako to je... A ten, jako mu nechybí děti, že jako celý týden je nemá, že je má jenom pátek, sobota, neděle a ne doma na návštěvě? No, to byste se musel zeptat jeho, ale... No já jsem se zeptal, jestli to nechávám složitá, na potom. No, tam je to složitý, já momentálně nevím, jestli mu ty děti chybí a proto jsem vděčná za to, že tráví svůj čas někým, kdo je miluje. Denisa už toho má dost. Máte tam děti své sestry 6 dní v týdnu. Není to divný? No, když to takhle říkáte, když to takhle vidím, tak trošku jo. Potřebuje si s přítelem a jeho rodinou ujasnit základní pravidla. Proč vaše přítelkyně má vychovávat 3 děti vaší sestry? Já už jsem si potom chtěla 2x promluvit a ty nejsi schopný říct ale nic. Co všechno se dozví Denisa ve studiu? Vy vlastně živíte? Živím, no tak jsem tam, si něco vezmu nebo... Jsem tam. Nechtěla jste je někdy vyhodit? Jako vyhodit jsem je chtěla už kolikrát, ale nikdy jsem to teda neudělala, no. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Jako tak si tam taky mám vzít svoji sestru a její děti. To ne. Tak to ne. By se mi nelíbilo teda, že? Já bych pochopil ty 3 dny v týdnu, ale když potom přijde pátek, tak vy tam máte celou rodinu, to znamená včetně Štěpánky a jejího přítele.
Ale víte, co je zajímavý, ale na druhé straně já nevím, co tam je nebo je, není a tak dál, to já za chvilku rozbalím, protože pár věcí vím. Ale vy tam potom jako rodina v pátek, sobota, neděle normálně jste, vy, Dan, děti. No tak dětem je tam dobře, že jo, není to v městě, není to... Tam je všem asi dobře, až na mě. Prostě jste postavili blbej dům, protože je tam každému dobře. Bude muset nastavit, zvětšit to. Vy jste vážně úpad? Je to ten váš partner? Já jsem si ho teda... Je pravda, já nevím. Že jsem s ním mluvil jednou po telefonu, ale vy jste mi ho vykreslila úplně. Já nevím, jestli se mám smát nebo brečet nebo... Já nevím. Můžete křičet? Já nemám sílu. Ne. Já se omlouvám, protože vy jste hrozně sympatická, svým způsobem hrozně taková eterická, hezká, ženská, jako jo, ale mně to trošku připadne a já už budu teďka jedovatý, fakt budu jedovatý. Jako, že se prostě dva sourozenci domluvili a vycucají prostě jednu mladou holku a nechají si postavit dům a budou mít prostě barák jako hrom a tam budou žít prostě vaše děti a vaše rodina a ten váš povedený partner teda je fakt povedený ze vším všude, k čemu se za chvíli dostanou, ten je zadlužený jako hrom. A tady to celý působí tak jako... Co vydrží? Vydrží, až to nevydrží, půjde pryč a máme barák. Nezlobte se. Aha. To takhle ne, ale... Takhle ne. To tak zatím se mě ani slůvkem nepřesvědčilo o tom, že to tak není. No, to je pravda. Super. Máte ji rád? Milujete ji? Mám, miluju, samozřejmě. Jasně, to je... plánujete s ní rodinu? Plánuju. Nadáváte ji nebo hubujete ji skrz to, že ještě nechce dítě, protože kariéra je pro ní přednější? No to ne, to jsem si... To bych si nedovolil. Ne. Před chvíli jste to řekli, jestli jste si to náhodou nezapamatoval. Nebo hubování, nebo konstatování. Jasně, že je pro ní kariéra důležitější než děti a že prostě vám vyhovuje mít tam děti prostě od vaší sestry. No to jsem řekl, to je pravda. Pořád jsou to děti vaší sestry ve vašem domě. Pořád je to o tom, že ty děti živíte. A pořád opakuju to, že pátek, sobota, neděle živíte taky vaši sestru a jejího partnera. Víte, co vás říká její partner? Ne. Že kdybyste byl fair chlap, tak jim pomůžete postavit taky dům. Protože vy děláte dost peněz, který nepotřebujete. Aha. Očividně. Když to rozvídám až teď, teda, že jsem to vůbec nevěděl. To jsem neřekla já, ale s tím já nemám nic společného. Aha. To je pravda, to říkal Dan. A kde je teda Dan? Proč to jim s náma to řekne? Nejsou pro něho televizní pořady. Takhle bych to zjednodušil. Nebude si tady prát žádný svoje špinavý prádlo. No tak to ne, to se mi nelíbí, tohle z toho, že bych to měl dělat. Štěpánko, tobě to přijde normální, já jsem... Vás pro pomoc. Jako, jsem s tebou o tom, promiň, chtěla promluvit, ale to nešlo, já. Tak do téhle chvíle nikdo se nevyjádřil, takže by mu to vadilo. Vy děti nemáte a přišlo mi, že naše děti milujete, že se je tam vyloženě užíváte, tak... Proč by to nebylo pěkný? Ano, já je mám ráda. Já jsem si je tam užívala, když tam byli jednou za týden, když jste přišli prostě odpoledne, když jste tam pohráli na zahradě, my jsme si dali kafe, tak to bylo normální, ale tohle to prostě normální není, tak snad existují chůvy, snad prostě jste dva dospělí lidi, tak prostě... Nemají na to peníze. Ale pardon, to není jako úplně náš problém. Já neříkám, že je, ale tak... Proč se strejda nemůže postarat o děti, že jo? Když svoje nemá a tyhle miluje, proč mu v tom chceš bránit? Aby si užil děti, který očividně ve svém životě mu dost chybí. Máte velikánský barák, ano, pro 10 lidí a vadí vám, že tam jsou 3 děti malí? Oh. Ano, to mi teda vadí, protože já potřebuju pracovat. Potřebuju taky, aby jsme se mohli věnovat sami sobě. Bez toho asi ty děti nebudou potom. Aha, no tak... A takhle to tak trošku vypadá, že funguje jako kasička. Pro toho tvýho přítele, vlastně i pro vás. Já se snažím, abys taková kasička nebyl. Co o tobě říká můj přítel, bohužel... To ti nepovím a ručit za to nechci. Štěpánko, když člověk chodí na návštěvu, já nevím, teda jako není to povinnost samozřejmě, ale ono je fajn vždycky něco přinést, tak když jde na to kafe, nebo tak většinou donese kafe, láhev, bomboniéru. Ano. A tak dále.
Když člověk už potom skoro někde bydlí a ty děti jsou živený, tak většinou je to o tom a jedno, jestli je to rodina, nebo jestli jsou to jenom známí, příbuzní. Dohodnout si nějaký pravidla, říct, Ježíš je bezvadný, že tady prostě hlídáš naše děti, tak tady máš peníze, protože kupuješ jídlo a takový věc. To nikdy nepadlo. To padlo, já jsem se s Márou o tomhle tam bavila, jelikož ví, jaký jsem situace, jak to teďko táhnu, tak mi sám odpověděl, že ode mě žádný peníze nechce, že ty děti miluje, tak přeci jim tam nebudu v obálce nechávat peníze, když to vypadá, že je hlídají s láskou. Mm-hmm. A vás hlídají taky s láskou a vašeho partnera? Nás hlídat nemusí. Ne, ale nakupují, abyste se mohli najíst. To se mi zapomněla říct, že jste spolu o tom mluvili, ale... Tak nakupujem, jsem tam... Něco přispěju, no, to je pravda, že jsem tam nechal nějaké peníze, ale tak je to sestra, nemá ty peníze. A víš, že to jsou naše společné peníze? No tak jsou to naše společné. Uvědomuji si to? Uvědomuji si to, to máš pravdu. Marku, upřímně, já tomu nerozumím. Nerozumím tomu ani za mák. To je taková divná opičí láska k vlastní sestře, je to divný. Neměl byste malinko naslouchat spíš té své levé straně, to znamená vaší partnerce, neměl byste jako chlap začít ty věci trošičku jinak skládat, řešit a nebylo by fajn teď třeba sestru požádat, aby některé věci v životě přehodnotila a aby se dětem věnovala ona, aby děti zase bydleli v jejich bytečku, kde mají svůj pokojíček a k vám jezdili jednou za čas na návštěvu? Bylo by to lepší, byl by tam větší klid, to je pravda, no. Hlavně byste měl partnerku, která by byla docela v pohodě, byla by... Já znovu říkám, ona 90% hádek vzniká vlastně kvůli tomu, to je pravda, no, že to kvůli... Vlastně, když to řeknu, tak je to kvůli vám a kvůli děcka, no. 90% všech těch hádek vzniká kvůli tomu. Aha, tak to já nevím, o čem vy se doma hádáte, že jo? V tu chvíli my tam nejsme, tak... No právě. Tak potom je důležitá ta komunikace asi. Tak bylo by lepší si udělat nějaký třeba, no já nevím, no, než to úplně vyeliminovat, tak udělat si nějaký rozvrh třeba. Mm-hmm. Že byste chodili fakt teda jednou za čtvrt roku, jenom na tu návštěvu. Jednou za čtvrt roku, to je... To je velká eliminace, ano. Ale je to návštěva, no. Vy se bojíte teďka o sebe, že jo, Marku? No, trošku mám strach, protože přece jenom jsme to budovali spolu. Se bojíte, všechno. Že vám uteče? No, mámo, bojím se, že mě uteče. Já ti říkám, že si to hodně rozmyslí, tyhle věci. Já ji chápu, protože jestli si máte naplánovat svoji rodinu, tak to musí být na jistotu. Já jako takhle fungovat dál nebudu. Takže buď půjdou děti, budou jezdit v normální míře k nám. Já je mám ráda všechno, i Štěpánku, i jejího přítele. A nebo prostě půjdeme od sebe, jako to nemá smysl. To nikam nevede. A je to těžký, to moje rodina, ale... Není to těžké. Zase s tebou si tu rodinu plánujem, že to je... No, to nevím. Já bych mohl koupit chatu, mohli byste jezdit na chatu. Jste takový závislák na vaší sestře? Ne. Víte, co je zajímavý? Doposud ano. Já si nechávám takovou tečku. Víte, co je zajímavý? Dokud jste vy dva bydleli v bytě, pronajatým, a neměli postavený dům, tak jste o dětech a o sestře vlastně nevěděli. A najednou máte dům, zahradu, bazén a začalo to pozvolna. Je pravda, tady jsme se viděli... Tež je to taková okupace, promiňte. Je to pravda, jsme se viděli jenom na Vánoce nebo nějaký svátek, nebo když měli malý narozku. No. Ty byty jsou malý, že jo? Tak přece nebude rodina z bytu jezdit k rodině do bytu. Ty si to, prosím tě, umíš představit, že bychom měli Marku, dítě, a dávali ho na 4 dny tady k tvojí sestře? No to si neumím představit. Umíš si to představit? To ne. Přijde ti to normální? Nechal by si prostě tady Štěpánko, aby tomu dítěti tam vařila, aby...
To ne, no, já bych, jako... to bych nechtěl. Myslím si, že jsme pojmenovali docela zásadně věci, které se dějí u vás v domě. Tak teď je to na tom, jestli to všichni zúčastnění přijmou. Moje definitivní tečka je taková, že váš partner s žádnou alternativou nesouhlasí, protože říká, že rodina si má pomáhat. Tak nevím, jestli si to s ním dokážete vykomunikovat vy. Vůbec nejsem přesvědčený o tom, Marku, že umíte bouchnout do stolu vy, ale o čem jsem přesvědčený? Takže to zvládnete vy. Dneska se to odstartovalo, teď už přeju jenom pevný nervy. Já jsem rozhodnutá, buď to bude tak, nebo tak, ale to nic prostě mezi. Nejde. Držím palce. Děkuji. Držím palce. Začnu u dámy. Mějte se hezky, těšilo mě. Nezapomeňte na to, že láska je tato láska. Já k tomu už nemám co říct. Tak to mi hlava nebere. A nevím, jak jste na tom vy. A samozřejmě si má rodina pomáhat, s tím souhlasím. A asi to děláme všichni. Ale všeho s mírou. Prostě nic nesmí být, tak říkajíc, nad nějakou hranici, nad nějaký rámec. Mějte se hezky.